Tak, a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Lukáš Frajer. Večer, pan Lukáš Frajer je plastický chirurg. Dobrý večer. Frajer je vaše umělecké jméno nebo skutečné? Ne, to je moje skutečné jméno. Máte skutečně? Ano. Čili se skloňuje normálně, pane Frajere? Ano. Já jsem frajer i s Vobčankou. Což jste? Frajer i s Vobčankou. I s Vobčankou. Ale to je teda pozoruhodný jméno, pane Frajere. A já jsem si ho nevybral. Ale ve spojení s vaší profesí je ideální. Kdo ti to dělal, frajer? Dá se říct, to vidím, ale který, že jo? No, to je přesně, anebo mě pacienti samozřejmě komolí jméno, takže říká, kde jsi byla u Fešáka. U Fešáka. Nebo Krása, jednou paní říkala. Pan doktor Krása. Pan doktor Krása. No, ale prosím vás, plastická chirurgie, to je obor, který je na vzestupu. Několik let již. No, ale pořád to letí. No, určitě to bude mít nějaký strop, nebojte. Ne, ale dneska už, když přijete na večírek třeba. Já nevím, jestli jste si toho všimnul, ale předpokládám, že vy byste... Já ty večírky moc nechodím, já hodně operuju. No, tak já to vidím pak večer. Tak tam je, tak polovina ženských chodí a má takhle pusu. Všiml jste si to? Dobrý dáho, Jirinko, a teď... No, takhle, takhle, no, takhle. Tak. To jsou takové ty zastánky nepřirozené krásy. No, teď vám ukážu tohle převratná věc, to je titul z Playboye. Aha. A to je prý poprvé v historii, kdy vlastně na titulu je žena, která ale byla muž. No, myslím, že zdařila práce. To dělal nějaký frajer. No, ne, ale to by taky člověk opravdu nepoznal, že jo? Tak já si myslím, kdo navštívil Tajsko, tak tam samozřejmě podobných zdařilých modelů potkal spoustu. Jo. No. V Tajsku jsou hodně předělávky. V Tajsku jsou, to je vlastně jakoby velmoc na předělávky. Opravdu? Mm. Proto tam tolik lidí tak rádo jezdí. No, otázka za jakým účelem. Jestli za tu turistikou jednou nebo druhou. Druhou. A na předělávky nejezdí? No, i mám pár pacientů českých, kteří samozřejmě říkali, vy to tady neumíte, jedu Tajska. Jo, To já vůbec nevěděl, vidíte to. Tak to je taková ale velmoc. Tam je to opravdu, jako si myslím, že velmoc a tam jsou určitě nějaké zvláštnosti v rámci transsexuality, ale tam se třeba u nás se mění jména, v Tajsku se nemění jména, takže tam vlastně je muž, ale pořád má to původní jméno. No, jo, takže to jsou taky odlišnosti kraj od kraje a samozřejmě No určitě. Tak všude je to jiný. Ale vy teda kromě plastické chirurgie máte nějakou soukromou ordinaci, že jo? Nebo podnik? Já jsem součástí týmu soukromí, a zároveň ještě pracujete taky v nemocnici, že jo? Pracuji v Motole, kde se samozřejmě věnuju těm složitějším rekonstrukčním výkonům. Nejčastěji teda rekonstrukce prsu po nějakých rozsáhlých nádorech, kde vlastně máme dvě skupiny. Tým, který samozřejmě nádor odstraňuje, takzvaný bourací, a potom ten rekonstrukční, to jsem já. No, tak to je ohromně důležitý a samozřejmě, tak tam jde vlastně o zdraví, ne-li o život velmi často. Tam jde opravdu o život. A tady v té soukromé praxi, tak tam jde hlavně o krásu? Obecně estetická chirurgie samozřejmě jde do popředí, už jsme si tady řekli, ale dá se mluvit o psychochirurgii. To znamená, že často samozřejmě pacienti, když k nám chodí, tak mají nějaký problém, že mají pocit, že kdyby vypadali o trošku jinak, tak se jim daří v životě líp. Že jim to ovlivňuje život tak, že je potřeba malá úprava a bude už to dobrý. Bude už to dobrý. No a vrcholem toho jsou tyhle ty transsexuálové nebo tyhle ty lidi, kteří... Není vrcholem. Ne. Transsexualita je vlastně nemoc. Transsexualita je nemoc, kterou se samozřejmě narodíme. Ano. Buď si to my začneme uvědomovat, nebo i okolí, často je to samozřejmě takové to typické, že si holčička hraje s houtičkama, leze po stromech, hraje s klukama fotbal, pere se s nima, když ji navlečete do šatiček, tak prostě od té školky nepůjde. Protože se jí to ona se vnímá v tom jiném pohledu. Tak. A dnes ní samozřejmě ta atmosféra je trošku uvolněnější, takže ty děti dřív třeba těm změnám nebo k tomu coming outu docházelo poměrně později, ale dneska samozřejmě není problém, aby se ty děti ve 13, ve 14 přiznali doma a začalo se to řešit odborně. A vy taky děláte tyhle operace? Taky. Jo. A já to obdivuju, že to vůbec jde.
No tak určitě to jde, ale máme jisté limity. Samozřejmě k ideálu nám chybí ještě tak 200-300 let, nebo možná genový inženýrství. Rozhodně ty rekonstrukce imitují, ale nejsou samozřejmě úplně plně funkční. No a prosím vás, co je hit v té plastické, tyhle ty chirurgie, ty pro krásu? Standardně samozřejmě implantáty, zvětšování prsou. To a ty je... prsa, to už je nuda, ne? Tak to už... No úplně ne, teď máme novinku. Co je? Mm-hmm. Co se objel, trojprsí? Ne. Ona má jenom dvě prsa zastaralý. Určitě máme teď nový typ implantátu, který samozřejmě přišel z ciziny. Mm-hmm. Jeho máme v republice asi rok. A jsou to odlehčené implantáty. Odlehčené. Čili může si ji poskočit jako nebo? Když použijete jistou velikost nad určitý počet mililitrů, tak se ta žena třeba nepotopí. No to mě nikdy nedošlo. Pardon, co je ta žena? Nepotopí, Marto. No protože má tady ty... No má záchranný kruh. Má záchranu, kruh. No. Takže dvě věci v jednom vlastně. Tak. No ne, tak při určitým... No ne, že má nový prsa, ale ještě to má jako záchranný kruh. No že kruh bych neřekl. Ale ještě má bonus. To by si mohla dát kruh, kdyby chtěla... Ne, ale má dvě prsa, který jaksi zachrání od jakýhokoliv ponoru. Tak. A nemohl by se třeba vymyslet prsa, aby jako šly proti gravitaci, že by v nich byl nějaký plyn, že by furt jako chtěl jít nahoru? To ne, viděl jsem nějaký speciální samolepky. Heliový. Ne, samolepky. Jmenuje se to lifting pro chudý, kde vlastně má takovou prefabrikovanou folii a tu si to jako vylepíte nahoru. A ono to drží. Ten výsledek je... A co muži takhle? O mužích se málo mluví, taky potřebujou, že jo? Tak muži tam určitě ten trend toho anti-agingu je určitě taky. Anti-aging, jako věčný mládí. Tak. Co svaly, že bych si nechal nafunknout něco? Určitě. Že bych si nechal dát pekáč? Tak, pekáč Buchet je implantát na to, ale... Je na to implantát? Je, to je nějaká šablonka? Silikonové. To se tam dá silikonové. Tak. A ona má taky... A můžou si doma hrát pinčes spolu. Prsa se dají dát, taky mužský. Mužský prsa. Tak, mužský prsa a implantáty do lejtek ještě. To normálně dostanu tady ten pekáč, jako, že to tam dáte, to zase zakryjete tou kůží a on to vypadá, že tam mám svaly a přitom tam mám silikon. Tak, anebo je druhá možnost. A co, že no to ani došťouchne, třeba tágem u kulečníku nebo něco? Je to většinou jakoby tuhej silikon, že, je to, tuhej, jako, že to nepropíchnete. No. A když se hodně najm neprdne to nebo něco? Ne. Nože. Si dáme v tokhle nozelo. Honzovi je blbě, má díru do břicha. Ne, to budete mi ještě víc vyrýsovaný, to jak to břicho bude... Jo, on se rýsuje, když se žere, to je dobrý. Z toho bychom udělali hit, já bych řekl, já cvičím žrádlem. Tak. Jsem moravský brabce. A nebo ještě jeden chirurg, kolega zahraniční, dělal to, že vlastně vám udělal tu liposukci v některých těch místech víc, takže to vypadalo opticky jako taky ten pekáč Buchet. A co když pak mě třeba je blbý a museli by mě operovat, to někam dají stranou, aby mě ho nevyhodili ten pekáč? Tak záleží, jak je to rychlý, jak vás budou operovat. Když no jako ne, tak já zaplatím domluvu za pekáč a vyhoď to, tajle, a dej to. Co to děláš, co stálo? Tak vy to zjistíte až potom, jo, to se proberu bez pekáče a bez střeva, že jo? Oni řeknou, co pak pekáč, my jsme vám toho vzali, hele. I implantáty do zadku chlapů jsem dělal, jo. A jde pak normálně, nebo se jako... Tak... Nebo se vrtí divně nejdřív? Když odchází, tak se divně vrtí. Jo. Ale na těch kontrolách už jako relativně jde tak lepší. Jako postupně. Já myslel, jako... že řeknete, prvních 5 let pak si zvykne. Ne, to... Většinou po těch 3 nedělích už jako... A jako žádný problém není, třeba když dosedne někde, tak to nebolí? No tak já říkám, že to je jako nejméně fyziologická operace tady to. Představte si na něčem sedět prostě třeba 10 hodin denně, takže pokud to jde, tak se snažím samozřejmě toto vymluvit. Ale mám samozřejmě pacienty, protože sem jdou ty trendy samozřejmě ze západu, takže samozřejmě každý chce mít dneska brazilský zadek. Tomu se říká brazilský? Ano, to se musím podívat. Ten... Brazilian batok. To Brazilci mají hodně tyhle zadky? Ty určitě. Jo, mm-hmm. Čili brazilský zadek, to je dobrý pro úředníka. No tak každý ten stát má samozřejmě ty svý specifika, že jo? Takže třeba vysloveně ta Brazílie je zaměřená na ty zadky. Na ty zadky. Takže pokud chcete dobrý zadek, tak do Brazílie, pokud chcete dobrou změnu, tak do Tajska. No dobře, ale vy když mu třeba uděláte brazilský zadek tady Pražákovi nebo Čechovi někde, tak
nejdřív na tom sedět nemůže, že jo? Nebo většinou leží na břiše. Leží na břiše. První 14. Já myslel první 14 let, že to. Že pase opět hříbata. Ale takže nejsi takhle pase hříbata. A pak pomalu zatěžuje jednu půlku po druhý. Obě se musí součástit. Jo, obě součástit. Jo, jinak by si udělal... To je hrozný, že by měl jednu víc a druhou... To musíte vyměřit a udělat přesně tu kapsu tak, jako aby to tam krásně sedělo. A vám přijde pak na reklamaci, že mu prdla půlka Brazílie? No i to se samozřejmě může stát. Jo? A co tyhle ty reklamace? Je tam nějaký záruční list nebo něco? Na ty implantáty... Dva roky mám nárok podle občanského zákoníku. No tak určitě je potřeba, když je to oprávní, tak se to samozřejmě opraví, jo? Teďka mě řekněte, pane frajere, do kolik let může být úplně maximálně našponovaný, jak struna? No tak... Třeba přijáká paní a řekne, já to nechám na vás, frajere. Uplácám podle svýho. Ne, tak určitě řada žen řekne, že jakoby třeba prsa, že velikost samozřejmě se orientačně bavíme, plus, minus. A to finále je samozřejmě jakoby na mě potom na sále, že se rozhodnu, jakou tu velikost přesně teda dám. Samozřejmě, když dám víc, je to vždycky ku prospěchu, protože nikdy mi nikdo nereklamoval velký prsa. A když se domluví, dejte mi 240, 250, tak já to dám a ona říká za dva měsíce, jako dobrý, ale mohly být o trošku větší. Takže tam už samozřejmě s tím počítám a rovnou dávám 275. Dobře, ale... I tak samozřejmě mohly být větší. A takže... to je u prsou. A jinak u toho ostatního to vám neřekne, to nechám na vás. Tak tam musíte respektovat nějaký základní samozřejmě principy, nelze úplně samozřejmě. No, abych byla nádherná, vám řekne, no, ráda bych odešla nádherná. No tak mám samozřejmě pár pacientek, který prostě přijdou a řeknou, vy to nevidíte. Teď já na ní koukám. Jo. A já bych nevěděl taky, co mám dělat. Taky na ní koukám a říkám, tak třeba si myslím, že třeba trošku nos. Ne. Ona řekne, to je jediný, co, to je jediný, co si chci nechat. Ne, ona řekne nos, já říkám brada a ona říká, vy nevidíte, že mám vnitřní koutek o milimetr jinde než ten druhej. Jo, takhle. To jo, mají takovýhle, no jo, oni se mají nakoukaný, že jo. Tak samozřejmě tam to mají proměřený, chodí někdy přesně udlej ten. Jo, mají přesně rozkreslený, rozkreslený to obličej a řekne tady to. A už se vám stalo někdy, že se vám to nepovedlo, že se pro vás řekl, není to dobrý, jako... Ani se nedívejte! Tak ne. Samozřejmě, když operujete, máte komplikace, samozřejmě. A nebo ona se podívá, řekne, pane bože, řekne, no nevyšlo to. Ujela mi ruka, ale to máte. Stát se to samozřejmě může. Jo, stát se to může a stalo se to i samozřejmě. No, tak vy to přečkáte, protože vy jste frajer. Lukáš Frajer!